No. Takhle. No aspoň. Máme tady aspoň nějaký meč. No, ale není zase tak dobrý. Hej, Joku, na každý mapě, kde jsem já, je aj VIPčko, jako to neplatí. Pro mě to neplatí, jako. Šípy, vajíčka. Asi nebudu brát tohle. Už jenom ty chleby. A tady se můžu jenom ukrývat. To je on? On zemřel? Fuck. Haha. Kolik mám ještě šípů? 8. Stačí. Sakra, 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 schovej se, schovat. Dunk, tak. Ho. No, teď asi nic nevidíte. Sakra, ne, jsou to schopat. Sakra. Zhebni. On nezemřel. Sakra! Jsi zaterasil. Vylez. Srágora, srágora. Srágoro. Sakra! Jak se ke mně dostal? Jo. I eurolagy. Už ne. Není to nic tak. Ne, to se pletu. To se pletu. Zase špatně. Je takhle. Není čisté, nebo co? Je dobře. Tak. Kdybychom si to tady mohli vzít, tak si to vezmeme. Tak jo, blížka, ty rozhodně, rozhodně, i kamenej meč, no. A vajíčka. A to je všechno. To je jako všechno. Tak málo věcí. Haha. Dóni.